Přátelé, já vám všem přeji krásný dobrý den. Jsme v Olomouci a opět v listopadu dovážíme srdce plné růží od Florea.cz. Tentokrát jsme zavítali na střední odbornou školu a tuhle nádhernou kytici růží budeme dovážet paní Janě, která je na této škole paní učitelkou. My jsme z Rádia Blaník. My bychom vám chtěli velice rádi předat tuhle nádhernou kytici růží od Florea.cz od vašeho manžela. Co na to říkáte? Úžasná, úžasná. Super, krásná kytka. A že on vám říká, že moc děkuje za to, jak vychováváte vaše tři děti, že vás moc miluje, je velice rád, že je s vámi. Tak co na to říkáte, co byste mu chtěla vzkázat? Já mu to řeknu doma potom. Ale jo, je to moc krásný a že děkuju. Fakt jsem úplně dojatá, taková nádherná kytka. Tak to jsme velice rádi. Vy učíte, co jsem slyšel. Tak co učíte? Já učím němčinu, společenské vědy. A jaké jsou děti? Povídejte. Jsou hodné, škaredé? Ne, škaredy ne, jsou tak normálně jako dnešní mládež. V pohodě, myslím, že v pohodě. Tak to jsme rádi. Tak slyšeli jsme, že jste taky dobrá učitelka, že vás děti mají rádi. Takže tak vám za všechny předáváme kytici růží. A chtěli byste něco vzkázat třeba posluchačům Rádia Blaník, když tady předáváme kytici? Tak ať se mají dneska hezky a ať soutěží. Kytici růží jsme předali a my se opět budeme těšit další měsíc, to znamená v prosinci. Tak nás dále sledujte a laďte. Přejeme krásný den. Ahoj. Rádio Blaník.